Dobrý den, vítejte poprvé v letošním roce u sledování studia Tipařova palce, ve kterém je se mnou můj tradiční kolega, bývalý žokej a trenér a dnes tipař, který publikuje své tipy na webu Tipařova palce, Ferdinand Vinařík. A se mnou je tu Jarda Fabris, handicapper České republiky, odborník na slovo zlatý, jak říkám jako vždycky. A jdeme na to. Jdeme na to, už zítra nás čeká první klasický dostih sezóny, tedy jarní cena Klisen, která se odběhne na Mosteckém hippodromu. Dostih pro tříleté klisty na 1600 metrů a vezmeme to tradičně podle startovních čísel. Klisen máme 14, takže se nebudeme nějak extra zdržovat. Startovní číslo 1 má Lady Recorder, první z trojice svěřenkyní Miroslava Neslaníka na startovní listině. Klisna, která už loni zaběhla dobře v Karlových Varech, kde byla druhá za Salt Mix, což se s odstupem času ukázalo jako velmi dobrá forma. Od srpna nevyběhla, nevím, jestli tam byl nějaký problém, ale do letošní sezóny vstoupila vítězně. Sice se jednalo pouze o čtvrtou kategorii, ale ono z jara u těch tříletých koní to nemusí hrát zas až takovou roli, ono občas i dobrý koně se můžou potkat ve čtyřce. Stejně tak jako v lepším dostihu, zase třeba ta kvalita nemusí být někdy taková. Šla poměrně ofenzivně, takže si myslím, že i mostecká dráha by mohla sedět, byť ji zatím vyzkoušenou nemá. Takže za mě vlastně to, že teď už 27 k 1 začala 30, možná i trošku podceněná. Myslím si, že by mě vás tak nepřekvapilo, když by se zamotala někde ve předějíc. Jo, je to zajímavý, já se s tobou shoduju, že hnedka teda u té jedničky jsme se takhle zasekli, což třeba si jako by jsem úplně neočekával, ale jako prostě má tam prostě, je to stájka, která je ve formě, vstoupila do sezóny vítězně, takže je rozběhaná dobře. Jirka Chaloupka v sedle, startovní číslo 1, jo, chodí ofenzivně, ono mu asi z toho čísla jako nic jiného nezbývá, než aby tam byl. A když si tam někde sedne, tak nějak to asi seběhne. A taky jako předpověď je, že zítra má celý den pršet, takže uvidíme, jestli se to splní nebo nesplní, ale já myslím, že zrovna u ní, jako kdyby teda se to splnilo, takže by to jako vůbec nevadilo ničemu. Zajímavý, jak jsi zmínil, že byla 30, já jsem si to taky říkal, že byla a že je 27. A když se podíváš, kolik je na ní sazeno peněz, tak nenajdeš nikde ani ťuk. No. Oni tam budou nějaký asi ty dálky, které se nám tady nezobrazujou. Dobrá, můžeme pokračovat. Pokračujeme, tak tom číslo 2 má Betany, česká odchovankyně, která se loni dvakrát umístila v dostizích Fitmin Cupu. Letos ukázala velký progres v trialu, v Dalovém memoriálu, když skončila na druhém místě. Je to kobyla, která je taková pěkná, v pedoku se mi líbila. Těch 200 metrů na vrch nebude problém, na druhou stranu to, že by měla vyhrát, bude to těžký, přeci jen prohrála s balerínou výrazným rozdílem. Na otočení poměru sil to tedy úplně nevypadá, za ní už to bylo trošku víc natěsněný. Takže 8 k 1 v zásadě asi plus minus za mě sedí. No. Jako myslím si, že se tam někde zamotá, ale úplně jako vítězku ji nevidím. Jo, tak je to druhá kubela z trialu, že jo, takže to musí být nějak ohodnocený, což bych tak nějak viděl, že asi je to dobře. Já jsem k tomu trialu měl, to byla 20 k 1 na vítěze a do dálky. Tam bych řekl, že bylo trochu škoda, že ona, nebo takhle ona by stejně porazila tu balerínu, ale že tam hodně dlouho vlastně trvalo v té rovině, než ona udolala tu... Valentine's. Valentine's, přesně tak. Oni vlastně celou rovinu tak nějak jakoby na ní dotírala, bojovali tam spolu a když ji teda konečně jakoby už skoro udolala, tak okolo proletěla ta balerína. A 8 k 1 asi je tak, jak má být, takže a ta míle, já myslím, že to bude, že to, ne že to nebude na škodu, ale že to bude určitě jako plus. Trojku má Shining Sky, klisna, která ukázala velkou třídu už v loňské sezóně, skončila druhá v ceně Zimní královny i ve slovenské karpatské ceně. U ní jsou takový dva otazníky, nikdy nestartovala v Mostě, ale to rovněž ještě nestartovala. Takže to jsou nějaký mínusy. Na druhou stranu si myslím, že některá ty kobyly z trialu úplně dvakrát nepřesvědčili, že mají nějakou velkou třídu. Tadle tu třídu ukázala a když bude vypadat slušně v pedoku, tak si myslím, že 10 k 1 není špatný kurz. No, myslím si, že chce jí vítězný šance
nejsou horší než u Betany, která je 8-1. To máš pravdu. A líbí se mi třeba víc než Valentine's, ke který se potom dostaneme a je ve shodném kurzu. Takže Shining Sky 10-1, když bude vypadat dobře. No jako možná. Určitě to tak, jako kdyby to bylo, že jo, něco od Charváta, který byl druhý v zimní královně a ve slovenský zimní královně, tak bys tam 10-1 asi neměl, že jo. Jo, nebo v nějakých prostě velkých rozdílích pro dvouletý, to je úplně jedno v jakých. Ale prostě, co bych viděl trochu jako problém, a to nevím, jestli do toho kurzu nějak bylo jako zapracovaný, nebo jestli na to nebyl braný ohled, těžko říct, ale že prostě ona chodí zazadu, že jo, což je prostě mostě a ještě v takovémhle poli, tak vlastně tam už by se to trochu vyrovnávalo tomu kurzu, že ona jako, aby trefila nějaký prostě ten plat styl, tak to bude muset hodně máknout a mít ještě trochu štěstí k tomu. Ale jakoby podle toho papíru by neměla být víc než ta beta, myslím. Tak. Startem číslo 4 má už zmíněná vítězka trialu Valerina. V trialu vyhrála více jak 3 dílky, takže poměrně snadné vítězství. Ale pomohlo i k tomu i to, že byla rozběhaná přes zimu z Francie, takže měla náskok oproti ostatním klisnám, které teprve začínaly sezónu. Navíc je to klisna, která už půjde na start po 13. takže ty její soupeřky se můžou přeci jen zvednout trochu víc. U ní už se takový progres čekat nedá. Ale kurz 4,25 vlastně na lehkou vítězku trialu je asi v pořádku, vlastně to není špatný kurz. No. Jo, to si myslím, že jo. No, akorát ji nikdo nesází. Ale já bych ji taky nesázel. Ale ani ne tak jako z nějakých těch důvodů, ale prostě je to vidět, že ta kobyla prostě jako tam se spolehnout na nějaký ty její formy, to nejde. Já myslím, že to i někde trenérka Ingrid, že to někde zmínila, že je prostě taková jako náladová, že podle toho, jak se vyspí. To je pravda, ta poslední francouzská forma tam byla favoritka v relativně lehký prodejce ve Štrasburku a byla šestá, takže to bylo jako nic. Ale ono ani to vítězství předtím, já jsem se na to koukal, taky ono to taky jako nebylo nějaký, jako že by to člověka nějak jako prostě, jo, že by si řekl, že tam to byl výpadek, ale že to předtím bylo jako super dobrý. Ani to nebylo. Já myslím třeba možná, že tam teď pracuje paní Rájová. Ano. A že jí dala nějakou tu osobní péči, což možná prostě tý kobyle jako prospělo, že se to mohlo nějak projevit a že třeba bude už se to nějak jako stabilizovat ty formy teďka. Proto si myslím, že někde prostě třeba jako v těch cizích stájích tohle to moc není takovýhle přístup, jako je tady v těch českých a jako u některých lidí. Ale jako prostě pro mě to není, no, ale takhle, jako říkám, no. Jako určitě bych to nehrál ani v jakýkoliv uličce, kde tohle jako byla bude, protože prostě pro mě nevyspytatelný zvíře. Aspoň zatím, až se to odběhne, tak uvidíme. Souhlasím, ale zase asi o moc vejš být vypsaná. Ne, ten kurz jako prostě jako ten, jako ten, já jsem proti tomu neřekl ani popel. Jasně. Startem číslo 5 má Little Aros, klisna, která startovala pouze jednou v dostihu pro nestartovavší koně, skončila 7. To je taková vizitka, která se úplně často na startu klasických dostihů nevidí. Jasně, má jeden start, může se nějak zvednout, ale i podle papíru by to měla být spíš kobyla do dálky. Vlastně to, že je třeba v podobném kurzu, nebo byla vypsaná v úplně stejném kurzu jako klisně od trenéra Neslaníka, Lady Record, Beauty Apple Rouge, tak to si myslím, že přeci jen ona je teda horší šance. No. Takže to mě neoslovuje nijak, ten kurz by tam mohl být podle mě i vyšší. No, já si myslím, že když se člověk na to podívá, tak jako na to běhání první, no, tak byl to jako debut, ale ona i celkem jako dobře odskočila, takže vlastně tam se to nedá ani jako říct, že by, jo, že by tam bylo nějaký zelený projev, prostě ona tak nějak to seběhla, před cílem už nemohla a jako já si myslím třeba, že Baby Summer, že jako jí úplně klidně může předběhnout. Vůbec ne ty kobyly od toho Neslaníka, to si myslím, že ty jí předběhnou jako za normálních okolností by jí měly předběhnout úplně jako v pohodě. Prostě, jo. Pokud samozřejmě tam nedošlo k nějakému razantnímu progresu, ale tak to by asi stačilo. Asi. Šestka Eagle Babe, další účastnice trialu, v něm skončila 5. Už ve oblouku byla přistrkávaná, takže delší distanc určitě lepší, v závěru se rozcházela, konec konců je to polosestra Dalandyho, který skončil druhej, celé dvojnásobný míly, takže opravdu spíš do budoucna jako byla ještě dál.
Takže kurz není 16 k 1, vlastně podle mě taky není až tak špatný, protože když si vezmu, že byla od Ballantines dvě dílky a srovnám ten jejich projev, tak si myslím, že zrovna smí to, co může úplně v pohodě otočit. Je skoro ve stejném kurzu jako Klisna od Dalibora Tereka. Přitom je v triálu dělilo nějakých jako více jak 7 dílek, takže to mě třeba úplně nepasuje k sobě. Takže já bych ji viděl klidně i v nižším kurzu než tu Ballantines, nebo minimálně ve stejným, takže někde 12, 14, klidně. No, 16 je relativně dost. A navíc ještě teda zmíním, že si ji vybrala vlastně stájová jednička. Jo, správně, ze tří koní. A já se tomu ani nedivím, že jako ona fakt ten konec tam měla hezký. A já nevím, v Mostě vyhrála už, jo, teď je rozběhaná v tom triálu, říkám, prostě tam byla pátá. Já myslím, že tady to může celkem jako v klidu zopakovat. A je tam 2,85. Do šestého místa 1,85, to mi přijde jako celkem úplně taková pohodová sázka, no. Já bych to viděl tak prostě obod míň na ty dálky, nějakých těch 1,85 na tu tabuli a to by odpovívalo, já nevím, nějakým okolo těch 10 asi na vítěze. No, klidně. Ale jakoby, jo, prostě, že chápu, že je tam jsou, ale nevím, prostě třeba 12, jako jo, ale jako to je jedno, prostě, ale si myslím, že prostě tabule raz 6 na tohleto zvíře je úplně jako dobrý. Sedmička, Baby Summer, Klisna, která zatím chodila do těch vyšších kategorií, loni to byly často do těch Fitmin Cupu, letos právě čtvrtá kategorie, ve které zvítězila Lady Recorder, byla za ní nějakých 1/4 dílky, když se uchnula ty nesený hmotnosti, tak se dá říct, že podala srovnatelný výkon. Myslím si, že co jí pomohlo letos, tak je to, že oni startovala ze stínidly, s nimi byla poměrně dost chtivá. Letos to zkusila bez nich, byla klidnější, usadila se, pak šla koncem. Když jí třeba srovnám s Lady Recorder, tak právě ten její styl z toho posledního běhání napovídá tomu, že v Mostě to bude mít těžký otočit. Ale obě ty kobily z tohohle dostiu si myslím, že jsou trochu podceněný. Jo. Já ji prostě nevidím, že je třeba horší než ty dvě kobily, které běžely ten dostih debutantů, tedy Perfect Cordulara, Little Rose. Takže to, že ona je vlastně ve dvojnásobném kurzu než všichni ostatní. No, jasně. Nevidím ji tam vůbec, jako že by z toho měla být takhle jako... Jo, tak jsem se zmínil o ní i a jakoby podle mě tam asi ta taktika se měnit nebude, bude někde zezadu a ona tím koncem asi někoho pochytá. A prostě poslední nebude. No. A tady to vypadá, že vlastně podle kurzů by měla být poslední tak o 10 dílek. Ale že bude do 6. tomu taky moc nevěřím a tam je 5,5, ale tvůj bratr tomu věří, tak si to můžete doma předit. Jako já to úplně nevylučuju, ale zase jako, že bych na to někoho úplně lákal. Ne, to ne, to vůbec, to... Jako, ale jako tak je tam 5,5 do 6. No. Tak. Osmička, Love Vole, další s Klisem, které jsme ještě letos na dráze neviděli. Loňská vítězka pražského zimního favorita, tedy dostihu na 1800 metrů, navíc na měkký půdě. To by samo o sobě mohlo signalizovat, že vlastně ta míle může být i krátká. Na druhou stranu, když jsem zase se na ní koukal, ona po startu celkem rychlá je, i papírově by to měla být spíš mílařka, takže to si myslím, že takový problém být nemusí. U ní mám trošku otazník vlastně ohledně té formy i z toho důvodu, že vlastně v nějakém rozhovoru už jsem četl, že vlastně ten start do sezóny, že později asi nebylo úplně plánovaný, bylo tam nějaké zranění během zimy, čím se dostala do skluzu, takže u ní je ta forma ještě asi větší otázkou než u ostatních pisem, co jsme startovali, takže... Asi by ten triál jinak běžela, že to je asi jasný. A já tam mám ještě takový otazník, že vlastně ta Love Connection, že její matka, že ona také jako vlastně zářila ve dvou letech a pak už nic. No jasně, je to první potomek, takže... Takže třeba se to stane taky, no. A kurz 10 k 1 vlastně, tak ten vůbec neláká ničím nějak, no. Tak, startem číslo 9 má Sandmestar, Klisna, která startovala v triálu, jak už jsme zmínili, skončila tam mezi poraženými až 8. Vlastně celý dostih byla v zadní části pole, ani kam se neodlepila. Je pravda, byla ježděná bez biče, ale ani tak to nebyl žádný interesantní výkon. Papírově by měla být vytrvalec do budoucna, takže už jsem to zmínil v souvislosti s Eagle Bay, protože jsou skoro ve stejném kurzu, mě nepasuje.
nějak si tam plně no, podle jasně, toho běhání no, dovedu představit. Tak jako 7 dílek je 7 dílek, jo, jako co, jo, co tu musíš dodat. Send me a star, tak. Ale to je asi jedno, já myslím, že všichni vědí, o kom se bavíme. A já teda jako takhle, mně už se to nelíbilo, když jsem se koukal na tu formu dvouletou, kde ona běžela, to byl prostě nějaký palouk, úplně tam nebyly ani boxy, že jo, prostě, jo. Nevím, jakože to už tak nějak vypovídá o tom, jakoby, co ten tým nějak jako si od toho slibuje, když pošle vlastně na debut na nějakou takovouhle dráhu, jakože prostě jako tady u nás jako nějaký šurany, nebo co když tý Francii tam se dá vybrat. Jo, takže asi moc si o tom neslibovali. Proč šla ten triál, já nevím, asi na přání majitele. Koukám, že odskakovala 12-1, jo, tak jako tam je vidět, že tam nebyla ani žádná důvěra od nikoho. A myslím si, že byla vypsaná i míň, jestli se nepletu, ale to je taky asi jedno a jo, jako prostě Eagle Baby měla prostě úplně asi v klidu předběhnout, no, ale to je tak všechno. Desítku má Vilemíne, loňská vítězka ceny Zimní královny, kterou vyhrála po ofenzivním průběhu. Předtím už si vyzkoušela i Mostecký hipodrom, kde skončila druhá, ale spíš to bylo dáno i tou neskušeností, tehdy bylo vidět, že ještě po startu jí musel žokej trošku jako rozjet. Jinak mě se vlastně ty její loňské formy líbí. V ceně Zimní královny porazila Shining Sky o 1,5 dílky. Jak už jsme vlastně naznačili, tak by měla být vhodnějším typem do mostu. Otazník je samozřejmě aktuální forma, letos neběhala. Trenér Luboš Urbánek zatím nemá takovou sezónu, jako měl třeba v loňském roce. Ještě vlastně nezískal vítězství, ale platí vlastně u ní trošku to podobné, co u Shining Sky, no, když bude vypadat slušně v pedoku a v nějaké formě, tak já si myslím, že kurz 8-1 je dobrý. Jo. Ale mě tam taky tak nějak se celkem jako líbí, no. Říkám, to je to, co jsi zmínil ty, že ještě nevyhráli růžový letos, ale ono se to může změnit, že jo, tam běhá ta korveta někde předtím. Který to je dosti pátý? Tak třeba vyhraje a najednou prostě všechno se zase dá dohromady. No. Nevím, proč to takhle jako jim nějak, jakože tam se ani nedá říct, že to jako nejede, oni celkem ty koně běhají, akorát prostě ještě žádný nevyhrál, což se asi neočekávalo touhle dobou. A že nějaký hlasy trenérů nemáme, jsem koukal ještě. Ještě ne. Tak třeba se tam něco dozvíme, až to tam bude. No. Ale jakoby, když bych si měl vybrat, jakoby, že aby tam byl trochu kurz na vítěze, říkám, že bych se podíval v padoku, bude trošku fit, tak bych asi do toho šel. To s tebou souhlasím. Startem číslo 11 má Beauty Approach, tedy třetí ze svěřenkyní Miroslava Neslaníka. Sezon začala trošku netradičně na 2200 metrů, teda netradičně vzhledem k tomu, že teď startuje Verince Niklisen. Skončila druhá, ale bylo vidět, že po startu se trošku hnala. I podle původu vlastně ta míle může sedět líp. Konec konců na míli loni v Mostě vyhrála, byť s odstupem času ta konkurence třeba nebyla taková. Takže podobně vlastně jako u Lady Recorder, myslím si, že jsou obě trošku podceněný. Byť možná, kdybych si chcela z nich měl jednu vybrat, tak tu Lady Recorder si vyberu trošku spíš, ale 31. vlastně je dobrý kurz, no. Měla by být podle mě ukusnější. To by měla, no. Jako by vlastně tenhle ten doskyt, co ona běžela ty 2-2, tak tam pulovala jako hodně prostě tu rovinu celou dolů a že to ještě se běhla, tak to bylo jako dobrý, to jsem myslel, že už prostě se upluje. Ale ten doskyt zase, že jo, to je tato trojka na ty 2-2, to není tak špatný doskyt, nebo jako často se tam objevují koně, který pak běhají jedničky. Někdy nějaký derby vítěz se tam objeví, nebo derby někdy, tam byl Loni Gasparini, že jo, ale, ale teď nevím, jestli nějaký jiný, ale prostě, že to ale je celkem... Svýho času tam byl Ramsio, Cristiano, byli tam jako dobrý koně v tomhle stíhu. Jo, přesně tak. Takže jo, takže ta si myslím, že je podceněná určitě a do 6. 4.25, no tak jako to se dá úplně jako prostě zariskovat. No já jenom u ní nevím, vím, že ona tam dělala takový padoků, že se tam tak jako převracela. Ve vysvětlení doskyové komise je, že tam byla nějaká ta show,
což to tam jako je, že jo, tam to mozky to jako není úplně příjemný u toho paroku, že tam furt někdo haleká do toho mikrofonu, ale to tam takový jako místní specialista, jako asi je to pro lidi dobrý, jo, pro mě, jako já to taky moc úplně nemusím, ale jako bejte, jde o to spíš, jako kam směřuju, tohle to je, může být tady, jo, prostě, to je jejich věc, ale že prostě, jestli to fakt bylo kvůli tomu, anebo jestli prostě jako byla už prostě trochu jako natažená, no. A teď tady ještě přehlídka, takže když bude tohleto dělat, tak se bude stát, že pak už nikam nepojede, protože tam ty síly nechá v tom padoku a tý přehlídce. Ale lehká spekulace. 12 má Saltmix, loni neporažená Klisna, vítězka mimo jiné ceny zimního favorita právě na Míli, na Mosteckém hippodromu. Do trialu odskakovala v roli favoritky a skončila až čtvrtá, což bylo zklamání. Zřejmě nesedla měkká dráha, je to spíš taková subtilnější Klisna, po startu se ještě trošku žene, takže to jim určitě stálo nějaký síly. Jestli se nepletu, tak loni vlastně i cenu zimní královny vynechala kvůli tomu, že ve varech bylo měko. Takže když by ta dráha byla rychlejší, určitě jí to sedne líp. Ale vlastně já v nějakou úplně velkou důvěru nemám. No. Má ranýho rychlýho otce a je možný, že to bude takovej typ Klisny, která už letos úplně na ty loňský výkony nenaváže. No. Co si myslím, že je v pořádku, je David Liška v sedle, nahradil vlastně zraněného Václava Janáčka, tam bych problém neviděl, ale to, že je spolufavoritka a ještě lidi jako chtějí vlastně daleko více než to balí. Jo, to tam, já jsem na to koukal. Ty. Tak jo. Třeba to vyhraje, jako nedá se to vyloučit, ale já v ní, jako říkám, takovou důvěru v ní nemám úplně. No. Já taky ne, protože jakoby já nevím, prostě jako, že měkká dráha, no tak ono tam jako v tom mozky si byl, že ono tam zase jako nějaký velký měko nebylo, jako samozřejmě to nebyl beton, ale jakoby trošku se to rozhrabalo, ale jo, že bys to bylo jako úplně, nevím prostě, jo, samozřejmě měla zase o nějaký kilo a půl víc než ty ostatní, nebo o kolik kilo, že jo, některý a betany, že měla prostě někdo 58, 59, ale prostě mně se nelíbil jakoby takový ten projev, kdy vlastně, když si to pustíš, tak vlastně ty v tom doskyhu jako nemáš, nikde neuvidíš nějaký okamžik, prostě kdybys tomu jako věřil, že to může klapnout, prostě jo. Tam to bylo takový, jako, že ona to tak nějak jako oběhne a když se na to koukáš, tak tam prostě jako nikde nevidíš nějaký záchyv prostě toho, že najednou se tam to něco stane, ona prostě oběhne a doběhne do cíle. Takže tak, takže to bylo takový jako nemastný, neslaný a 4.25 jako je samozřejmě, to je v naprostém pořádku, když prostě je to nevím, neporažená Klisna z loňska teď jakoby s jedním výpadkem. Co se divím trochu, že prostě lidi to tam rvou, tyjo, hlava a hlava, ty peníze na ně a on ten kurz podrží, ale tak jako to už je každýho boj tohle. No. Já si myslím, že kdyby to dal trochu dolů, tak se nic nestane, že oni by to tam prali furt, možná ještě víc. Jo. Je. 13. Valentine, už jsme se o ní lehce zmínili. V triálu šla velmi dobře, také poprvé nastoupila ze Stínidly, což jí asi pomohlo, ale byla s ním aktivní, je to taková rychlá Klisna, konec konců tomu odpovídá její původ a vlastně v závěru i ta Betany vlastně chytla a vypadalo to, že kdyby to bylo o něco další, tak by chytli i další, no. Takže tam se asi nějaká úplně velká změna taktiky ani očekávat nedá, ani si nemyslím, že by to přineslo něco dobrýho. Prostě ona asi bude zase kentrovat někde zepředu a na ta Míle už může být daleko, takže jak už jsem to srovnával s nějakýma jinýma klistama, prostě 10 k 1 mi na něj přijde nějak zajímavý. Ta Eagle Bay by předběhla určitě, jako, no. Kdyby to bylo ještě kousek dál. Ale tam prostě, co, jakoby, že změna taktiky nevím, já myslím, že možná něco zkusí zašpekulovat, ale zase ty startovní číslo 13, jako, tak to je prostě ono tam, jako, co, tam vlastně oni ani jako nic moc dělat nemůžou. Že, teďka, no, pokud nechceš nalítat nějaký metry tyjo, navíc, tak stejně asi odskočí a pojede podle mě někam. No přesně, jakože tam vlastně, jako, kdyby, prostě, kdyby jako, že třeba jich chtěli někam schovat, fajn, ale jako z tohoto čísla ono to skoro ani nejde, takže jsem zvědavý, jak to tam vymyslej, jo. Ale prostě bude to mít fakt těžký, jo. A máš pravdu, že těch 10 z toho pohledu, že to je celkem jako fakt málo, no. Prostě, že ona tam předtím vlastně ani ty výsledky neměla, a pak tam jakoby jeden má, jo. Tak jako prostě, jo. To je takový nic moc, no.
Dobrý. A 14. Perfect Cordula, listna, která debitovala ve stejném dostihu jako Little Arrows. Dokázala ji porazit, ale zase ne nějakým jako výrazným rozdílem. Tam měla nějakou trošku lepší váhu, takže ten výkon nebyl výrazně lepší. Je to taková subtilnější klisna, takže když vlastně vylezla sásková nabídka a ona tam měla 13-1, tak to mě teda přišlo jako nějaký úplný ústřel. Teda teď už to vylezlo na 20, protože logicky nikdo nechce. To bylo fakt, jo, až takhle. To bylo 13. To mě jako velice zaujalo na první pohled. Pro mě, jak už jsem naznačil, jako nevím, proč by měla být lepší než Baby Summer, která je 5-5, no. Takže no. Navíc z posledního čísla. No, přesně, ještě. Má o něj žádaný, že jo. Tam pohledkám vlastně, tam může říct, že to je smůla, no, tyhle ty, když si žádaj. Úplně představit si ji tam nedokážu, no. No, jako z těch debutantů, ona se mi teda jako líbila víc než ta Little La Rose, ale prostě taky tam bylo vidět, že ta leta byla jako fakt prostě připravená na ten debut. Hmm. Ta prostě odskočila a šlapala a pak jakoby se běhla tu rovinu prostě. Ta Little La Rose jako tak nějak jako taky normálně neskočila, ale pak prostě v té rovině tam už prostě, tam už pak jako ke konci nemohla. Tahle tam mi přišla jakože víc jako ready na ten debut a nevím, no, jakože, jestli byla těch 13, teda, tak to je fakt zajímavý. Teda. Tak jo, tak to můžeš nějak shrnout. Tak kdybych to měl shrnout, tak vlastně mně se tam líbí klisny, které ukázaly třídu v loňském roce, ale to nestartovali, Vilemíne, Shining Sky, vzhledem k parametru mostecké dráhy víc ta Vilemíne, takže když nějaká z nich bude vypadat dobře v peduku, že ve formě, tak si myslím, že ty jejich vítězní šance můžou být i lepší, než napovídají kurzy. Z rozběhaných kobyl, asi Eagle Bay, už jsme ji několikrát zmínili, to si myslím, že je taková v úvozovkách jistota někam do dálky, nebo no, jestli někdo hledá nějaký ještě jako větší kurzy, tak si myslím, že i vlastně ty zbylý kobyly od Neslaní jsou trošku podceněny, takže asi tak. Hele, ještě napadla ta Vilemína, jak jsme tady v loni nějak ty statistiky probírali, jak jsou vlastně ty zimní královny na tom, v tomhle tom ruskýho jen tak? No, byly na tom právě blbě, ale oni to zlomila ta Queen of Bowfey po dlouhý době. Ona zlomila jakoby i triál, i zimní královny. Triál zlomila podle mě od roku 2007 a královnu po více jak 30 letech snad zlomila. Takže tak, no, tam je ale zase jakoby statistika, když se jenom u nich zastavil, tak vlastně podle mě z posledních nějakých 11 ročníků 5 vyhráli klisny, který vstupovali do sezóny, takže to je taky celá zajímavá statistika. Ano. Jo, to tam přesně jakoby pro ní hraje, no. Já, jakoby, mně se taky líbí, no, já bych tuhle tu statistiku tomu jako nepřihlížel, to mě prostě jen tak zaujalo, že jsem si vzpomněl, jsme se o tom v loni bavili. Takže klidně takový nějaký kurz jako na toho vítěze a já vidím, že jako třeba Rush 4 se dá taky 1.85. To si myslím, že když bude trochu jako fit, takže by to taky jako mělo asi klapnout. Potom, no jako já se s tebou shodnu, jako takhle ve finále jsme se tady dost často shodli. Kromě nějakého toho Rabita v loni, ne? Do velký jarní. No. Ale toho jsem tlačil. No jasně, stane se. Takže to Vilemínu, proč ne, a mě se jako Neslaníci, řekl bych, že všechny tři nadhodnocený a mně se nejvíc líbí prostě ta Lady Record, protože tam je takový, tam je to takový jako, že prostě ona je jakoby, není nějak prověřená z nich, řekl bych, nejméně ne. Jo. No jasně. A přesně, jakoby to číslo, ta jednička, ono to je takhle, jako ona to velká výhra není zase úplně, že by toho člověk jásal, ale prostě zase ona odskočit umí a máš tam prostě toho Jirku Chalupku v takovémhle dostihu. Vím, že v loni jsem ho tam hrál taky, teď si nespomínu od Luky, nějakou tu, vzpomínáš si Lady Sofie? Jo, no. A byl čtvrtý. Jo, a byl čtvrtý, přesně. A tam měla asi taky, ta byla jakoby mezi těma nejhoršíma. Ten kraj bylo mým, takže měla asi 13 dní. Takže já bych asi zůstal tady věrnej, tyjo, sice jiný tým, ale stejný jockey a záruka zkušenosti, spolehlivosti a tak, prostě do velký jockey ideál. Tak, takže to je asi vše a hodně štěstí. Hodně štěstí.